Nikdy nevíš, kde je za dveřma. Ženský. Počkej, otevřej. Máš kartu? Další den. Jdem do maka. Kluci, jaká byla snídaně? Výborná, jako vždycky. Skvělá. Protože já to nevím. Jo no, protože ty jsi šlajdák, nechodíš na snídaně. Dneska jsem dodělal video do 4:30 ráno. Dobře, to ti omohlo. Možná. So every day I spend my time drinking wine, feeling fine, waiting here to find the sign that I can understand. Dobro, zaspující lidi, Martina. Já nechci jak v tom letadle. Tak to ti přeju. To bude mořský nemoci jak svině. Hej, na to tam stane. 26, vy jste si pokud ty nejde? Tak to nám nevyšlo. Tak tady Martina necháme a jdem se asi projít. Bere z vás prvomaká. Martine? Právě jsme se zaplatili týpka. Takže nás bude vozit, proveze nás celým městem v těch nejzajímavějších věcech a i když máme hodně málo času, tak bychom to mohli nějak tak stihnout. Tak. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Jsem zvědavý. Doufám, že nás nepoveze třeba na kole, že bychom byli takový tak čtyři šlapou. To bylo špatný. Tak třeba bude mít ty auto. No. This is my son. Oh. Are you want to see here? Tak si se někdo předěl. Takže pan nás vozit nebude, bude nás vozit nějaký local pan, který zřejmě asi který podle mě už anglicky neumí. Neumí slovo, ale... Hele, dejme tomu, že to snad bude vědět. Snad to spaví, kam nás jako podmíst. A že se s ním dohodneme třeba, že tam na nás počká. No to je hlavně. Že by na první lokaci nás vyhodil a odjel, tyjo, to by bylo. I got the love buzz chirping at the window, but I don't need love no more. Já se omlouvám, sice to je hezký, že jsme v Macau u starých portugalských ruin, ale já vidím Nike Store. Tak. Dáme něco rychlého k jídlu, ne? Já jsem viděl správně. Jo. Další pocení hoši. Ježiš, musíme pryč. Tak. To je jak v Praze tedy. Jo, no. Thank you. Hej, proč? Co se to děje? Co se to děje? Paninky máme prostě očividně úplně, ale úplně všude. Kolej, nestíháme. Stíháme, pohodě. Měli jsme tam být před 20 minutama. Co? Ale dělali nám Starbucks. 10 minut jim zhruba trvalo, než dokázali vyndat sendvič, wrap, kiš a nevím co ještě. Fotěj za... se tady s náma. A ještě nestíhaj. A ještě nestíhaj. Je tam ten typ jak nebude? Nevidím. Je tam nebo ne? Nemáme house ani nikoho. Nemáme. Jsme se někde, jsme to sedě. A on tam je. A. Já nevím, co říkal ten pán. Víceméně neříkal nic, ale myslím si, že úplně moc nestíháme. Ne, on nám vůbec zakroužkoval asi 10 míst na mapě po celém Macau. Akorát my jako
Jsme na druhém místě a kolik je teď? Máme zhruba tak, no, aby jsme všechno stíhali, tak za hodinu a půl musíme být v tom fakeovém Vegas, což on i říkal, že teď pojedeme ještě na jednu věc a pak už přímo tam, okay. Těch jakoby bená, tak no, tak uvidíme. A nestíháme. Nechci říkat, že mám deprese, ale mám deprese, protože jsem si ještě nic v Hongkongu nekoupil. A když ti myslím nic, tak jako nic na sebe. Pojďkovi. Drop. Dobré, drop. My si jedem ten takovej ten chillovací dosti styl, jako ten pomatrně. Cože? Take si picture, tyhle. Jo, no, take si picture. Take si picture a mluvit. Pro ale co kdybych si vzal tamhle ten kužel do studia, Kovi? Dej se na hlavu a choď tady s ním. Nevím, co tě ani říkat na letišti. Je to suvenýr. Musíš říct, že v naší zemi je to obvyklé. A proti tomu prostě nemůžeme jít. Že to je součást tý tvojí víry. A kultury. Jo, pravda. Součást víry a přesvědčení. A musíš udělat nějaký mentismus nebo něco takového, který se bude vyznačovat tím, že prostě všichni budou mít kužel na hlavě. To zní. Every day I spend my time looking what feeling fine waiting here to find the sign. Can I understand? Yes I am. So every day I spend my time looking what. Hezký výhled. Ještě ananásu víme, bude vypadat. Přesně. No ananás. No jo, tamhle je ananás. Tamhle je. Proč to vypadá jako ananas? Podívej se na ten hořejšek, kde je ananas. No ale kde je ten spodejšek? Ten je pod zemí. Ananas se dostou pod zemí. Můj život nedává smysl. Každý jsme si udělali spoustu selfieček. A musíme se zpátky za týpkem. Mm-hmm. Na pravé straně vidíte kostel, který byl postaven v Portugalu při roku 1, 2, 3, 4, 5, 6, dosaďte si číslo. A po levé straně vidíte výhled na právě budující se budovu. Budovatelskou budovu. Nemluvím samozřejmě o tamté budově, ale tady o té budově, neboli domu, neboli houseovi, ano, v překladu přesném. Ale jde! Po levé straně vidíme svatbu. Vy vidíte tu A8, jak je šíleně snížená. Co za prase si koupí takový auto a sníží ho? Prezident. V tom jezdí prezidenti, ne? No já v tom tady rozhodně nejezdím. Já jezdím v klasické české škodovce a to tady sníženo není. Waiting here to find a sign that I can understand. Yes I am. Necestujte s Martinem. Cestujte vy. Na vlastní nebezpečí. Víte jo. Jsme u té kasinové oblasti Hauzy. Tady budeme muset vystát řadu na autobus k naší ferry. To je špatný, jo. Aby jsme šli stát, teď jsme přijeli, to už asi si bude zdobnout do fronty, ne? No ale já si říkám, že možná jako jo, že to je šílený. No. Kasino rovně. Takový majestátnější, ale hodně. Ty automaty, to je hrozná věc, tohleto, ten stát se celý hodin. Holy shit. Ty si děláš k***. Tak prostě si postaví obchodák a řekne si, že si uvnitř bude udělat Benátky. Aby nemusel lítat z Hongkongu do Benátek. Tak.
spíš jako, aby nemusel lítat z Hongkongu do Las Vegas, to tak vidím. Stále jsme v Benátkách, pořád, procházíme se u vody, cítíme tu slanou vodu a tak, že jo. Jako, tak, já jsem Mente spokojený. Je spokojený. Já jsem spokojený. Co víc si přát než spokojeného Menta v Benátkách, tak, který tak. Jsou od opravdu těch Benátek vzdálený strašně 1000 kilometrů a jsou krásně umělý. Tak, všimli jsme si, že do té vody házejí lidi nejenom jako normální mince, což se dá pochopit, ale že tam hází i papírový mince, což je takový... se dá pochopit hůř, ale... Jako samozřejmě, že tam najdete třeba i braille a tak, ale... Jiná země, jiný mraz, jako, proč ne? Tak. Tak, asi tak bych to shrnul. Třeba jako jinde by se tam házel spodní prádlo, podprsenky, no, no tak, no, tak no. Tady prostě papírový prachy. Přesně tak, počkej, covid, už viděl na revisu. Kovy. Mm-hmm. My jsme skočili z Benátek rovnou do Las Vegas. Mm-hmm. To je hustý. Mm-hmm. Ještě něco zajímavé bys nám mohl říct? Já ti nechci bránit v záběru. Já to chápu, děkuju. Nemáš zač, ale teď jsem se asi zlomil záda.